Sunday Boto este zažitá Ameriku, ty zmrde. Ne? Ne? Okej. Okay. Wow! Yes, ty vole, yes, yes, yes! Na srsi! Nic, musím být impostor s... Rejzanem. No tak skočím, skočím. Ty kamery to... Kdyby tam šel o sekundu díl, tak to bylo, že hodil bych to na šutý ohne. No neviděl, ty vole, prase na těch kamerách, on to prostě neviděl. Pardon? Měl si tam týpka prostě v roce minus 800. Rejzan, impostor, what him have. OK. To mi stačí, to mi stačí. Tak nevím, kdo to je, vím hovno, vole. Říkal jsem ho potkal, jsem potkal oba dva. No ale nejdřív to otáčel jako i sám Rejzan říkal, že to otáčíš na něj. To jsem otáčel jediný, co jsem řekl, ty kokote, vole, že jsem mi potkal, když jsem šel do Weapons. Vole, už jsem si nehrděl, vole, když jsi ty ten pícek z vagíny, vole. Ale přestaň mě srát. Ty vole, tohle je ale na piču, jako úplně upřímně. Já si myslím, že jsme... Já normálně jsem přibyl do specimenu a tam byla tart jak kokot, ty vole. Tak jste postižený? No a kamery, ještě tak tady umřu. To bych si jakože Melon není sníž, obloha. Jo. Knedlík je příloha. Co je k tomu blíž, je knedlík. Melou není obloha, knedlík je příloha. Holy shit, Áďa, big brain. A tady ty slova neznám, ale takovýhle haluze, co to aha, je? Aha, no tak to já taky neznám, no, jako to je hustý. Když mi Heidi napíše do chatu, buší mi srdce tak, jako když ona je impostor. Pokud jste ještě nedali follow, tak hoďte follow. Rád vás tady uvidím, streamu denně. Máme jedno z nejlepších lobbies na Among Us v Česku. A tak, no.